některých oblastech mnoho nových zastávek nevzniká. Jednou z těchto oblastí je sídliště Prosek. Pokud nepočítáme Střížkov, který ovšem vznikl v souvislosti se stavbou metra, vznikly zde ve 21. století pouze dvě zastávky. A to v důsledku zavedení provozu Bedibusů na lince 151 a možnosti prodloužení této linky do vnitřku sídliště za parkem Přátelství. Obě tyto zastávky jsou obsluhovány pouze touto linkou, a to ještě jen v pracovní dny. I když o zastávce Terezínská se tak nedá úplně říct, že by byla nová. Někteří z vás hledali, kde se tahle zastávka nachází. Zvláště, že je obsluhována pouze jednou linkou a ještě jen ve špičkách pracovních dní. A k tomu ještě jen ve směru na Konečnou v centru sídliště. Pokud jste někdy jeli po ulici Lovosické, určitě jste ji minuli. Linky 166 a 201 totiž této zastávce nezastavují, na rozdíl od linky 151. Důvod je prostý. Jen pár kroků směrem ke Klíčovu je od této jednostěnné zastávky zastávka v opačném směru. To je zastávka Českolipská, a je tady již minimálně 30 let. A zastávka Českolipská ve směru do Letňan je taky poblíž. Jen o kousek blíž ke Klíčovu. Nabízí se tedy otázka, proč by linky 166 a 201 měly na Terezínské zastavovat, když zastavují tady. Ale pak se nabízí ještě druhá otázka. Proč je tu ta další přebytečná zastávka? Terezínská vznikla po prodloužení linky 151 na Novoborskou. A bylo by jaksi hloupé, aby tu ta linka nezastavovala, když už jede kolem. Zvlášť odpoledne. Kdyby člověk jedoucí do této oblasti od metra C na Střížkově musel čekat na spožděné linky 166 a 201. V ranní špice pak tato zastávka slouží dětem, které bydlí poblíž ulice Lovosické. Aby se dostali do škol, níž je chod ze strany, ostatní z metra Prosek či Střížkov, neboť ulice Lovosická zde dělá oblouk. Název vznikl podle této ulice, která se k ulici Lovosické připojuje kousek za touto zastávkou ve směru ke Střížkovu. Vzhledem k tomu, že zastávka Českolipská ve směru ke Klíčovu je ale až za ulicí Českolipskou, do které linka 151 musí odbočit, byla se zřízena speciální zastávka. A to je právě zastávka Terezínská. Nutno říct, že na to, že je tato zastávka obsluhována pouze jednou linkou, a to ještě jen v pracovních dnech a vybraných obdobích, je tato zastávka vybavena docela slušně. Kromě označníku je zde také masivní lavička. Kdyby se vám nechtělo dojít ten kus na Konečnou pěšky, nebo jste si chtěli odpočinout, než se vydáte k domovu. Prostředí kolem této zastávky je dáno sportovním areálem místních škol a novou zástavbou, což vypadá hezky. I přesto, kde se tato zastávka nachází, si své cestující najde. A to zejména v ranní špičce, kdy tu někteří lidé čekají, přestože by mělo být výhodnější dojít na Konečnou pěšky. Z toho důvodu lze tuto zastávku ohodnotit pouze 40%. I když člověku pořád vrtá hlavou, proč se prostě zastávka Českolipská nepřesunula před tuto křižovatku. A ještě taková třešnička na dortu. Znáte nějakou jinou zastávku, která je k jiné zastávce blíž než opačné směry té zastávky?